To nebyla žádná invaze, okupace. Poprosím teďka o chviličku pozornosti. Dnešní setkání je neformální setkání, to znamená, nečekejte žádný zápisy, žádný program, nic takového. Já jsem čekala zápis, že budu ověřovat. Petr zápis udělá, jestli je potřeba. Každopádně jediná věc, kterou by asi měla proběhnout, je nějaké jako oficiální zahájení toho našeho setkání. My jsme se s Honzou Birke někdy na začátku června rozhodli, že je potřeba udělat nějakou aktivitu, která nebude vyloženě souviset se schůzováním a která bude umožňovat, aby jsme se někde potkali a neformálně měli možnost pohovořit. Tehdy jsme ještě nevěděli, že budeme mít ministra vnitra a my jsme nevěděli, že tady bude přítomen, to je jako něco navíc. Každopádně jsme chtěli, aby jsme se v neformálním prostředí potkali. Takže já bych jménem, jestli můžu, krajského výkonného výboru tady rád přivítal předsedu sociální demokracie Honzu Hamáčka. A chtěl bych poděkovat všem, kteří jste dorazili. Myslím si, že těchto těch akcí se dělá pořád málo a my s Honzou budeme chtít, aby se těchto akcí dělalo víc a víc, aby se lidi napříč okresy neformálně potkávali a měli možnost mezi sebou si sdílet, co je trápí, nápady a tak dále. Sociální demokracie na tom teď není úplně dobře. Věříme, že to nejhorší máme za sebou a že teď už půjdeme jenom nahoru, ale o to víc je potřeba soudržně spolu umět vycházet a bojovat za ty myšlenky společně a hodit za hlavu za všechny žabomyší války, které jsme v minulosti třeba i vedli. Takže cílem tohohle setkání je, abyste měli možnost poklábosit mezi sebou, popovídat si s Honzou Hamáčkem, s Honzou Birke, vyzdílet si věci, ti z vás, kteří jste se stavili kandidátky do komunálních voleb, tak si vyzdílet, co kdo bude děláme, popřípadě si třeba pomoct a některé grafiky si poskytnout, materiály vyzdílet a podobně. Než předám slovo Honzovi Birke a Honzovi Hamáčkovi, tak ještě jedna organizační. Mladí sociální demokraté se tady vzdíli. Tenhle ten báječný bar. Na baru je pivo točené, zatím se daří ho docela chladit. Je tam burčák, ten se nedaří chladit, ale tomu to úplně nevadí. Takže kdo jste ještě letos neochutnali burčák, tak směle do toho. A zhruba za 20 minut začneme odkrajovat skýty. Takže bavte se, veselte se a užijte si to dnešní setkání. Tolik organizačně. Předávám slovo předsedovi krajského výkonného výboru Honzovi Birke. Děkuji moc krát. Já ještě jenom moc jsem rád, že jsme se sešli všichni takto v hojném počtu. Já jsem taky rád, ale že to příležitosti vlastně oficiální návštěvy vlastně vicepremiéra ministra vnitra Honzy Hamáčka a předsedy ČSSD, ale především hlavně v rámci exekutivních funkcí vlastně poprvé v této pozici vicepremiéra v Královéhradeckém kraji. Já mám tu čest celý den dneska doprovázet. Byli jsme u šéfa, nebo respektive krajských hasičů, krajských policistů a pak jsem měl tu čest ho doprovázet na náchodě, kde jsem mu představil stavby, které plánujeme, stavby, které stavíme a stavby, které jsme už postavili. Zkrátka dobře, to jsem moc rád, já nebudu dlouho povídat, protože zásadně všechno řekl Jarda. Jsem moc rád, že jsme tady všichni ze všech okresů. Jenom můžu říct si tobě, Královéhradecký kraj, i přesto Brněnsko pořád pevně stojí, i tak, jak volil a rozhodoval v referendu, tak pořád jsme všichni pohromadě, normálně se spolu bavíme, vycházíme spolu velmi dobře, jsme schopni
I přesto, že máme rozdílné názory třeba na vstup do vlády, ale jsme schopni to akceptovat, jsme schopni jít dál, a co je důležitý pro tebe jako pro předsedu ČSSD, tak ty víš velmi dobře, že vždycky jsi jeden z nás, jsi tady vlastně u nás doma a máme tě moc rádi a hlavně si očkrtní, že Královský kraj není problémový kraj pro tebe jako předsedu. Myslím, že je nepodstatnější, protože to budu říct za vás za všechny a jsem rád, že jsem dneska Honzo tady a jsem rád, že jste všichni dneska přišli. Chci poděkovat Jirkovi Říhovi, protože minulý týden vlastně v neděli byl bowling a pro mě to strašně překvapilo, jsem Jirkovu a Honzu, kolik lidí tam bylo z celého okresu a což je zmínka toho, co říká Jarda, kde ho nevidí. Špaček, tak je pravda to, že to není otázka příležitosti návštěvy Honzy Hamáčka, ale že třeba se můžeme sejít v neděli v těch obrovských horkách, to v neděli bylo na bowlingu a to bylo úžasné a bylo tam, já nevím, 50, 60, možná 100 lidí, takže to bylo super. Takže děkuju, moc rád, že jsme přišli a dál tím mluvit a Honzo, prosím. Hezké odpoledne, já už taky jenom pár slov. Já chci poděkovat za to, že tady takové akce probíhají, protože je to potřeba, je potřeba se této volební kampaní, která nás čeká, která nebude jednoduchá, si v klidu sednout, zhodnotit, popovídat a držet takovou přátelskou atmosféru sociální demokracie, to se tady určitě daří. Já podepisuju, co říká Honza Birke, Královéhradecký kraj je naprosto v pohodě, ale nejen stranicky, ale i bezpečnostně. Já jsem mluvil s vedením policie, rozstrám tady objasněnost trestných činů, klesá tady kriminalita, takže já si čítou uspokojení, takže je to dobře a tak to prostě má vejít. Takže já předpokládám, že si tady všichni společně to odpoledne užijeme. Jediné, co jsem se dozvěděl od policistů, že máme trošku konkurenci, protože na letišti probíhá hip-hop camp, ale předpokládám, že to je trošku jiná sorta, ale i hip-hop camp policie zvládá, takže by to mělo být bez problémů a nemělo by to nějak narušit konec léta tady v našem kraji. Takže já všem moc děkuju, chci poděkovat organizátorům, všem těm, kteří tady za tou akcí zase ukazuje, že je dobře mít kus něčeho vlastního, že se sociální demokracie může sejít ve vlastních prostorách, takhle nás to prostřed města. Dneska jsme tady novináři na budoucnost podle areálu, takže já jsem samozřejmě slibuval, že i vzhledem k tomu, jakých ekonomických podmínkách se nacházíme, že Střelák budeme využívat, plánujeme tady UBVčka, pravděpodobně i ten sjezd, takže tenhle areál žít bude. Musíme se potom podívat společně, jak ještě trošku ho zvelebit, ale minimálně je dobře, že takovýhle prostory máme a díky všem, kteří se o to starají. Takže tolik z mojí strany, hezký odpoledne a přeju všem samozřejmě úspěchy v těch podzimních volbách. Nevidíme se naposledy, já ještě určitě dorazím, buď do Hradce nebo do jiného okresu Královéhradeckého kraje. Já jsem, když už teda jsme v té vládě, já děkuju za to, že jsme to zvládli, to hlasování, respektuju názory. Já jsem tady byl na té debatě, byla tvrdá, byla otevřená, nějak to dopadlo. Já jsem, když jsme tady do vlády vstoupili, tak už musím udělat všechno pro to, aby to bylo vidět i na fungování strany a na podpory strany. Já jsem dal úkol všem ministrům, aby v té roční fázi kampaně, znamená od září do voleb, si naplánovali program tak, že každý týden minimálně třikrát vyjedou do regionu. Takže je to na vás, abyste si řekli, jestli někdo chcete Janu Maláčovou, někdo chcete Jirka Tomanovýho. Je to prostě z Londu Staňka, tam už máme připravenou velkou akci v Náchodě u mě, tak si řekněte, naplánujeme to a priorita absolutní z hlediska našich ministrů je, aby vám byli k dispozici, aby dorazili podpořit do kampaně, nebo jestli máte něco, co ještě rychle můžeme na těch rozhodnutech zařídit, tady u mě, na kultuře nebo jinde, řekněte to, prostě teď je doba, kdy všichni musí makat pro vás, abyste v tom komunále uspěli, nebo aby on v tom komunále uspěli, takže klidně přes stranický aparát Michala Kuciána, krajského předsedu a další, dejte vědět a my uděláme maximum, co můžeme. Takže hezký odpoledne, díky, že jste tady a pojďme to všichni společně užít. Děkuju. Jednoho pana senátora, panýho, druhého pana senátora France, kandidáta na paní primátorku Hradce Králové, krajský zastupitele, Jardu Špačka, hodně vítám všechny vás. Takže děkuji. Taky sám.
Ale jo, to je rozumné.